Do Uherského Hradiště zavítala v rámci 6. kola Fortuna ligy Příbram. Slovácko mělo po porážce Zlína a Plzně na co navazovat, zatímco příbramské výkony v úvodu sezóny spíš kolísaly. K první vážnější šanci se dostali ve 20. minutě domácí. Havlík rozehrával rohový kop a k zakončení se dostal Petr Žela. O teč se ještě těsně před brankou snažil Daníček, ale Boháč byl připraven. I druhá šance utkání patřila Slovácku. Daníček poslal ve 26. minutě parádní průnikovku na Šašinku, který se snažil překvapit Boháče. Příbramský gólman předvedl pohotový zákrok a zůstal nepřekonán. První šanci Středočechů přinesl rohový kop ve 44. minutě. Rozehrával Zeman, na zadní tyči vracel do ohně Šimek, jenže Treglerův závěrečný half-volley zblokovala domácí obrana. K nescela ideálně odvrácenému míči se dostal ještě Polidar, který mířil nad. Od středového kruhu posílal ve 47. minutě dlouhý pas Daníček. Míče se ujal Petr Žela a předvedl, že je pro domácí opravdu platným hráčem. Obešel Antviho a ani nikdo další ho nedokázal zastavit. Střelil k bližší tyči a zároveň prvním gólem po návratu do Slovácka otevřel skóre. Příbram se vydala do rychlého breaku v 53. minutě. Do pokutového území centroval Škoda a na jeho nabídku si naskočil Alvir, mířil ale mimo tři tyče. V 54. minutě opět předvedl své fotbalové kvality Petr Žela. Na cestě k brance doslova vyškolil a bez jakéhokoliv zaváhání obešel hned tři hráče. Finální střele ke gólu moc nechyběla. Zajíc si v 61. minutě rovnal míč na střelu v pokutovém území, v čem se mu snažil ze všech sil zabránit Kodr. Situaci opět dodal nový rozměr Petr Žela, když vzal iniciativu do svých rukou a mezi nohama Boháče našel místo pro vstřelení svého druhého gólu v zápase. Hosté chtěli zvrátit nepříznivý vývoj zápasu a ještě v 82. minutě ofenzivně zahrozili. Zeman centroval zleva do 16 a zpětnou přihrávkou hledal Alvir na hranici pokutového území Reska. Střela byla tečovaná a skončila nad břevnem. Hrozité Slovácko tak i díky skvělému výkonu Milana Petrželi potvrdilo roli favorita a minimálně přes sobotní noc se může těšit i z druhého místa v tabulce. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 6 a za muže utkání zvolil Milana Petrželu, kterému udělil 9.